Myslíte, že by na pořádnou vesmírnou loď šla zbalit holka? A mně by to zafungovalo. Dámy a pánové, moje jméno je Jenky, já vás vítám u dalšího videa na mém YouTube kanále. Jsme tu, tuším, že 18. videa ze Space Engineers. A dneska se podíváme na tu loď, kterou jsem vám minule upřel na konci. Úplně jste vypsali do komentářů. Jenky, proč to stopnu v tenhle moment? Já vám řeknu proč, protože jsem to natáčel 4 hodiny a už jsem toho měl plný zuby. Každopádně, dneska se na to podíváme. Máme tady tuhle naší loď a budeme ji prozkoumat. Já nevím přesně, hele, já pořádně jsem ji neprozkoumal, ale nahlídl jsem. Co budeme nalhát? Nahlídl jsem mimo kameru. Já trošku, trošičku jsem se kouknul, takže něco málo vím, ale uvidíme, k čemu je dobrá. Já jsem jako koukl, o čem je, ale jakože co v ní je za věci, že má třeba tady dveře, to jsem třeba vůbec neviděl ještě minule. A to jako vím. Ale jaký... Počkej, proč to tady vyfukuje? Jak to, že... Počkej, kam utíká vzduch? Teď tady... Co se to stalo? Tady byl jiný tlak než venku? Tady je nějaký zvláštní... O2 low? O2 high? O2 low? Či my nemáme plný kyslík venku? My možná venku... Na zemi možná není 100% kyslíku ani? Teď tady mám tyho víc kyslíku než kdy jindy, teď je to high? To je zajímavý. Tak, co tu máme? 100% vodíku, 8% energie, to není moc. Jasně, nad dveřma máme tyhle super zábradlíčko. A tady máme kapitánský můstek, se kterým můžeme lítat. To si určitě užijeme. Ale ještě bych tady chtěl prozkoumat. A má dobrý výhled, co? Že výhled všude možně, nahoru dolů ne, teda do stran. Velmi pěkné. Tady se mi bude dobře kapitánovat. Tak, pak tady máme nějaký sračky, co je tohle? Air vent. Tím můžu vysát vzduch zdejší? Mělo to by to být, myslím, že jo. A kde to má být? Teď je tady O2 low. A tady, kde pak je ten air vent, co by to mělo začít vyfukovat? Nevím, já to radši zapnu, abych se tady neudusil po chvíli, abych si toho na to nezapomněl. Tak, jo, tady je. Počkej, tak když já to zmáčknu, tak by se mělo, ano, a teď by se mělo začít vysávat vzduch, a já když tady půjdu, tak vidíme, kolik je tady, teď je tady 79,5%, a ne, a půl, 35 jsem chtěl říct, 79,3%, ale ubejvá pomalu, a to ubejvá tak pomalu, a nemožný, že on jenom nemá kam to dát, jo, že už jsou plný nádrže, jak cislíkový, protože na stovku to vylítne rychle, na nulu to spadne taky rychle, teda na nulu a na těch 70, na těch 80 to spadne rychle. Jo, asi jo, ono prostě nedá se to víc naplnit. Tak tady máme survival kit, ten je super na healování, doplňování energie a i na úplně základní rafinování, jestli to správně pamatuju, ne? On by měl být někudy přístupný a měl by se tam dát rafinovat základní kameny, nejsem si jistý. A pak je tady cargo container, máme tady teda, kolik tady toho máme? Máme jeden small cargo container a jeden velký cargo container, tak do něj se vejde hodně. Jakože hodně. To bylo, a máme tady uran dokonce, 15 uranů hned defaultně, protože tady máme reaktor podle všeho, tak to je příjemný. Jo, v generátoru máme nějaký bomby, máme tady základní padák, nevím na co teda, a pak máme základní výbavu. Tohle to má padáky, tohle umí přistávat na padákách. Tak a tady je žebřík, ten se mi nechtělo šplhat, tady vidíme ven. Jasný, a tohle to patří jako zbytečný, teda koukám, no. Reálně netuším, co to máme znamenat, tohle to vůbec. K čemu to je dobrý, tohleto? To poraďte, protože já fakt netuším. A co takhle hezky vidím. Dobrý, takže interiér není moc rozsáhlý, jakože není to... Jo, počkej, tady ještě něco je nahoře. Co to je zatím? Safe zone, nemůžu v safe zone dělat. Kam to tam vidím? Co to tamhle je? Tak to zjistíme teda. Tak, já teďkon, hele, zkusím se podívat, kde jsou ty padáky. A co tady teda vlastně máme? Teda ten jeden velký kontejner. Čekaj, to asi uděláme zvenku. Jdeme to ještě pořádně prozkoumat. Tak, nahoře je teda... Nebo ne nahoře. Naopak spíš dole. Je jeden velký kontejner, jasně. Pak tady jsou trubky, které jdou do oxigenu, ano. Tohle to je asi... Generátor na vodík a kyslík. Konektor klasický, tak to je super. Přistávací nohy dvě. Aha. Co je tady v tomhle? V tom je asi už interiér, tady už vidíme konvejor a tady tohle to je další konvejor a za tamhle tím je, co to je nákladní kontejner malej?
Jo, takže ten, to je ten kontejner, který jsme přistupovali zevnitř. Ten je tady přes konvejory připojený k nákladu. Tady jsou trysky a velká cisterna. Tyhle jsou neusvářený, což nevím, jestli se mi líbí. Já to nemám moc rád, ale nebudeme asi hrabat do defaultního designu, co? Nádrž pak tady je hromada těch trysek, ať atmosférických, anebo vesmírných, což je jako příjemný. Zase tady musí být daleko víc. A to je asi všechno, ale mě by fakt zajímalo, co je ten prostor nad tím. Jo, počkej, tohle ještě, co je tohle? Generátor gravitace. To je příjemný. A někdy by tady ještě měl být ten reaktor. Tady jsou dva gyroskopy, takhle zvenku, to je fajn. No ale ten reaktor tady někde musí být, ale ten uran, že jo? Ještě mi napadá, byl ten uran přístupný? Byl přístupný, mohl jsem do toho hrabat normálně z inventáře. Teď jsem ale nestihl zapnout jetpack, takže by byl někde ze spoda. Mně se to nechce rozebírat kvůli tomu, abych zjistil, kde je. Ale ono se hodí vědět, kde na lodi máte jaký věci. No nevím, no, tak mi, hele, můžete mi to když tak napsat, pokud znáte tu loď líp než já, protože já ji moc neznám. A my letíme domů. My se prolítneme směrem domů. Ježiš, tohle z toho bych měl možná využívat ten airlock. Tak, kamera pěkná a letíme. Jo, a počkej, ještě tady máme dole batunky, jasně, máme tu red vepředu. Můžeme vypnout a zapnout hydrogenový. Můžeme tady zapnout, jo, my můžeme posilovat, aby měli permanentní, ale to je dobrý. Tady se dá přepínat výkon. Takže vy, když letíte na velké vzdálenosti vesmírem, tak ani nemusíte mít permanentně být u počítače, můžete avkovat, protože zapnete jenom permanentní výkon a jedete. Tak to je dobrý. Pak tady můžu vypnout zapnout turret, tak to necháme za tím vyplay, a pak tady můžu vypnout a zapnout ten padák, tyjo, ale co to je, to já fakt netuším. Čekaj, jak já to zkusím savenout, jdeme zkusit, co dělá ten padák, jestli jako se prostě... Tak počkej, tak co pak by asi mohl dělat padák, že jo? Open a teď vypnu inner sign tlumiče, aby jsme prostě začali padat. Otevře se padák? Asi ne, co? Proto jsem si to ukládal. Tak oficiálně nevím, jak funguje padák na téhle lodi, ale bylo to zajímavý, bylo to jako dobrý zážitek to zjistit. To bylo fajn. Tak jo, ale doletíme teď na základnu a uvidíme, co tam. Já bych se totiž možná chtěl podívat do vesmíru. Protože si myslím, že bychom na tohle mohli dát velký detektor rudy a najít platinu ve vesmíru. Já jsem vymyslel velmi zajímavý plán, jak to uděláme. Tamhle už máme připravený konektor, ještě to musím dodělat, ale já přemýšlel, jakým způsobem tam natáhnu ty trubky. A mě napadlo způsob, jak mám tamhle ten cargo kontejner. Takže, ježiš, mám plný inventář, tak to jsem zrovna nechtěl. Mi to překáží doslova, počkej, musím si uklidit. Ježiš, tak to je hloupý. Tady je plno? Tak počkejte. Tak já půjdu do velkého cargo kontejneru a hodím tam všechny ten uran, protože ten uran teď mít nepotřebuju. Co je tohle za kontejnery? Já mám, jak se jmenují moje kontejnery, jsou ještě česky, oni jsou česky ještě pojmenovaný, tak proto. Tak, ale on tam uran nic nezabral. Ježíš, tak tohle to je fiasko. Počkat. Tak co jsem udělal, je, že jsem tenhle ten cargo kontejner, který ho tady všechno sypu, tak jsem ho vypráznil, aby tady nebyly takovýhle problémy. A tady naproti dáme právě další cargo kontejner, který hned usvářím. A teď přijde to zajímavý, jo. Já tady dám pryč tenhle ten blok zdi a snad to bude vypadat dobře, já nevím, ale mohlo by teoreticky. Jo, a tady budou kolena, který... Budou tady pod stropem, jo, prostě tady ve vzduchu zvevnitř budou vidět, jenže tam tady vznikla jaká hnusná díra. No a tuhle díru já bych hrozně rád zalepil těma mřížema. Nevím, jestli budou vypadat dobře, možná by bylo lepší tam dát něco jiného, ale to zjistíme, až je usváříme. Tak hele, už to máme, no to není tak jako hnusně tam vyčinívají, co? Tak počkej, jak to vypadá zvenku? Ale možná to není tak zlý. A co by se tam mohli místo toho dát? Mohli by se místo toho dát nějaký okna, možná? No, fuf. Mohli by se tam dát mřížový okna. Ty by možná vypadaly dobře. Počkej, a jdou dát na velký, jo, oni nejdou dávat na velký grid, ale aha. Tak ty tam v tom případě nedáme. A co ještě tady máme? Je tady něco, co by na to mohlo vypadat ještě líp? Jedna věc mě napadla, co by tam možná mohla vypadat líp, a to by mohly být catwalky, takhle modrý. Takže oni tolik nebudou vyčuhovat do prostoru, ale budou tam takový jako...
No, to je dobrý, co? Jako z dálky, oni nejsou z dálky moc vidět. Ale zblízka to podle mě vypadá dobře, ukaž to. A jak to vypadá zevnitř? Taky dobře, jo, dáme tam catwalky. To je rozhodně to hezčí než tyhle 100 divný okno. A podle mě to vypadá určitě líp, no. Podle mě to vypadá celkem dobře, koukejte, takhle vevnitř, zevnitř to vypadá dobře. Zvenku to vypadá dobře, tady už se nám začíná rýsovat pomalu pod to potrubí, tady ten catwalk, tady to mám vždycky podepřený. I když ono to reálně teda není napojený, ono tak jenom vypadá, ale mi stačí, že to tak vypadá, protože to podle mě vypadá dobře. Teď už můžeme zaparkovat tu loď, sice pořád, jo, jetpack mi dochází. To blbý trošku. Sice pořád nebudu připojený na systém, jakože inventářový systém, ale co budu napojený na elektřinu. A to je podle mě teď jako ta klíčovější část, aby se nám to nabíjelo, protože my můžeme vidět, že tato loď nemá moc baterky. Ona začínala s relativně... Teď jsem tam malem sestřel tu anténu. Ona začínala s relativně malým množství baterky na začátku a můžeme vidět vpravo dole, že... Ne, počkej, 13, to není kolik mám baterky, to je kolik procent baterky spaluju, kolik využívám. Aha, tak možná má baterky dost. No a já teda teď vůbec nevím, jak ji zaparkovat. To asi budu koukat zvenku, bych řekl, co? Zevnitř to nebudeme riskovat. Nebo my vidíme tam? Nevidíme tam vůbec pod sebe. To musíme udělat zvenku. Nebo si bych si tam musel někam dát nějakou šikovnou kameru, což teda teď ještě nemáme. Tak doprava. Nahoru. Nedotýkat se myši, protože leda, když mi držím alt, protože ono se to jinak strašně klepe. No, možná trošku stočíme se doprava, dopředu. To je úplně nezvyk s tímhle parkovat, to je úplně něco jiného najednou. Tak, co to, proč se to takhle natáčí divně? Jo, aha, ono se tam takhle blbě... To je blbý trošku, no. Já vám to ukážu, co myslím. Jo, možná se z toho někteří všimli a ty, kteří ne, tak nevadí. Ono se mi tady totiž tluče... Tyhle ty trojuhelníky, jo, se tlučou s tím zábradlím. A dobrý, tak jako hele, takhle dobrý, vejdeme dovnitř, vyjdeme ven, to byl jako záměr. Je to fajn, máme to zaparkovaný, věc se nabíjí, je to fajn. Ale furt jdou trysky, to oni jdou vlastně vždycky, když jsou zaparkovaný, jenom jakože, aby bylo poznat, že jsou zaplý. Dobrý, tak jo, tak já jdu dělat tohleto a pak se vydáme do toho vesmíru. Co kdyby jsem si tu loď trošku jako potunili? Určitě si nejde, dáme teda ten detektor. To jako je jasný, teď otázka je kam ho dáme a jakou barvu, asi modrou. Uvidíme podle toho spíš kam asi bude pasovat, kam bude se nejlíp fitne. A tam ho, hele tady máme ten reaktor, už jsem ho našel, on je takhle pod tím. No tyjo, tady není žádný vhodný místo úplně na ten detektor, možná ze spoda. Možná že ze spoda tady někde bude lepší místo. Když já zase nechci tady, aby jako takhle čuměl úplně do prostoru, to někde urvem, ale víc by to bylo pod úrovní přistávacích podvozků, takže to by bylo úplně jako adept na urvání. Možná jsem by šel dát, ne aha, počkej, to je furt uvnitř těch nohou přistávacích. No, ty jo. Možná bych ho mohl dát tady takhle dozadu, do tohohle, místo tohohle, že? To by možná šlo? Nebo někam jinam? Nebo že bych ho někam tady zasadil? Třeba tady do střechy. No počkej, to zase by tam unikal vzduch, tady nemůžu do toho řezat. Nebo ho prostě dám takhle. Nebo ho dám prostě takhle, detektor rudy. Takhle na stojáka. To možná udělám. To asi není úplně od věci, podle mě. No není špatný nápad, takhle ho tady dáme prostě na stojáka. Bude trošku vyčnívat směrem nahoru, ale co jako? A co jako? Tak a ještě mi napadá, že bychom z tohohle lodi mohli udělat takovej jako soběstačnou loď. Základnu trošku, že bychom tam přidali rafinérii. A nebo možná postavíme ve vesmíru nějakou základnu na rafinérii. No nevím. Jak jsme na tom s vodíkem? Jaký máme plný nádrže vodíku? Nula. Ne, 99. Takže hodně. Takže můžeme dole vesmíru letět do Aleluja. Já přemýšlím, že bychom dneska zkusili najít platinu. A pokud bychom našli platinu, tak bychom si u ní mohli, nebo uran, v oboje, tak bychom si u toho mohli udělat základnu. Ono prší. Vesmírnou základnu a začít budovat ve vesmíru. Co vy na to? To zní jako dobrý plán, co? Já myslím, že jo. Já myslím, že teď bude dobrý nápad naplnit tady tuhle naší loď, tady ten náš nákladní kontejner, naplnit surovinama a vypravit se do vesmíru. Tak co budeme potřebovat za suroviny? Máme tady velký kontejner, na to budeme potřebovat určitě nějaký steel platy a těch budeme potřebovat hodně, jakože hodně. Jo, že jako fakt hodně. Jakože tolik ani nemám. Tak dáme vyrábět, tak já nevím, třeba
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tisíc solových plátů. Možná, že to je možná moc hodně. 4 tisíce konstrukčních součástek, 2 tisíce tady gliderů, počítačů 4 tisíce. Tohle nedopadne dobře. Určitě mi nebude všechno stačit. Tisícovku displejů, těch není potřeba tolik. Vnitřních plátů dáme 5 tisíc, velkých trubek 2, mříží taky 2, motorů tak 4, powersalek 1 tisíc. Tohle bude stačit 220 a dokonce jenom tohle dáme tak 2000, solárních panelů taky 3000, tohle už vyrábíme, no tak. Teďko si, já jsem chtěl, aby dnešní díl byl kratší, já si teď můžu dát tak hodinu pauzu, než se tohle všechno vyrobí. A to je, no, a nebo můžu přidělat další ty, nebo můžu přidělat vlastně možná místo toho ještě další montéry, že jo, aby to jelo trošku rychlejc. Protože my jsme stejně plánovali do budoucna rozšiřovat a my tady máme jenom 3, což není vůbec dobrý. Já tady udělám druhou řadu montérů, které budou prostě pod tím. Tady vzadu budou spojený nějakým způsobem. Nebo zepředu budou spojený, ne, vzadu budou spojený a bude to dobrý. Tak jo, tak já jdu vyrobit montéry mezi tím. A ještě to tím urychlím vlastně, že jo. A víte, co jsem se rozhodl? Když už stavíme další assemblery, tak to uděláme ve velkým, ať zase dlouho stavět nemusím. Takže já jsem tady přistavil 3, takže jich máme 6, místo 3 původních máme 6. A já jsem se rozhodl, že to ještě jednou rozšířím. Takže já jich budu mít dohromady 12. Oni se teda sváří pěkně dlouho, oni naštěstí nestojí zase moc surovin, ale vidíte, že sváří se dlouho, a to mám tý dvojkovou svářečku. Ale vyrobějí se, tady na konci to spojíme trubkama, no to už si rovnou naberu. No, ani nevím, kolik přesně budu potřebovat. Takže takhle to uděláme. Jeden spojíme s druhým, protože oni, počkejte, vám ukážu. Oni mají ty spojovací konektory, ty velký, mají takhle na stranách, vepředu a vzadu, ale ze spoda ne. Takže oni, i když leží přímo na sobě, tak oni nejsou nějak propojený, jo? Nebo ono, respektive, ono to je ze spoda, ale já jim tam stavím takhle natočený, takže je to jakoby. Ježišmarja, teď jsem s tím úplně pohnul ještě úplně špatně. Takže to musí být ještě spojený právě takhle. Chápeme se. Assemblery jsou hotový, nakonec jsem trošku předělal trubky. Dal jsem mi tady takhle ze strany, protože si myslím, že když je mám už tamhle ze strany, na druhé straně to sice nemám spojený dolů, ale tady to pokračuje takhle dál, tak si myslím, že to bude vypadat dobře. Zvlášť když tady ještě právě z betonu uděláme tenhle ten rám okolo. Ten podle mě bude vypadat úplně dobře. Tenhle ten, jo. Ten, co už mám tady. Tak akorát to budu se dát dohromady. Ale teďkon, když už to hlavně máme, tak já je konečně dám do toho kooperačního módu. Jo, tady je to ten kooperační mód, který musíte mít zaplý u těch, který mají pomáhat, a ten jeden, který chcete, aby rozdával práci, tak ho nemůžete mít zaplý. Nedávno jste se měli to ptali někdo v komentářích, takže vám to ještě takhle dávám, vysvětlím. Takže je to potřeba u všech mít zapnutý, krom toho jednoho, který je master, který to všechno rozdává, tu práci. A teď, když se podíváme, se můžeme podívat do masteru, jak rychle to tady ubývá. Jo, to fakt jde po desítkách teďkon. Protože prostě ocelový pláty se sami o sobě vyrábí relativně rychle, a ještě když se to rozděluje mezi 12 assemblerů, tak to fakt jde jako rychle. Můžete vidět, dokonce sakra mi došlo železo. No dobrý, tak tohle ještě bude veselý trošku. Tohle ještě bude sranda. Tak, co já tady ještě udělám, že si naberu steel platy, kterých se teď vyrábí úplně miliarda. A uděláme tady teda ten okraj zase, aby to vypadalo prostě dobře. Jak to jsem to dělal? Takhle, teď nahoře. Správně natočit. Teď tady na boku. A růžek. A už se nevyrábí, můžete slyšet, že už je... Ale jo, furt se něco vyrábí. No, a bude to pěkný. Já myslím, že je to úplně parádní, jako jsem fakt spokojený s tím, jak to vypadá, koukejte na to. A ještě jako funguje to parádně, takže to bude výkonný jako chce jak co. Jediný co, tak nemáme využitý ty moduly, ale u assembleru podle mě ty moduly nejsou stejně moc důležitý, tam akorát vám to může žrát méně energie, produkt, a nebo pracovat trošku rychlejc. Nejsou tam takový ty moduly jako na rafinérii, že vám to z jedné suroviny udělá víc, nebo že by to prostě zlevňovalo výrobu třeba ocelových plátů, že by to žralo méně železa. To nejde. Nebo aspoň nešlo v době, kdy jsem hrál. Jestli se to změnilo, tak mi to napište do komentářů a zásadně překopeme tady naše assemblery potom. No, takže to máme. A teď teda nás zajímá, jak je to s tou výrobou. No, došlo nám železo. Tak jdeme těžit, no, super. Na to jsem se teda těšil. I když počkej, nemůžeme to trošku potunit? Nemůžeme využít na těžbu tuhle velkou věc?
nebo nenutně na těžbu, ale jako nákladák, víš? Jaký má tady konektory, že bychom to fakt jako udělali jako multifunkční? Jaký konektory má můj těžič? Můj těžič má konektor ze spoda, to není úplně ideální. Tohle to nemá žádný konektor ze zhora, že bychom to sedli nahoru. Ale mohli bychom to potunit, aby to mohlo mít konektor ze zhora? No, podle mě jo. Co se nachází pod tímhle? Co se nachází pod tím detektorem? Tyjo, my to možná ještě uděláme nákladák na naše těžbu, abych nemusel vždycky s plným inventářem železa lítat až zpátky do základny, ale tohle se zaparkuju někde vedle těžby a budu těžit. Takže tohle rozebereme. Mě zajímá, co je pod tímhle. Nešel bys sem přidělat konektor? Tady je to jeden padák. A víš co, ten padák asi nepotřebuju. No to víš, že to jde. Tady je to cargo. Jo, ale tady je... No... Tohle bude možná maličko problematický. Ale nebude, my si do tohohle dáme ocelový blok a tady to zacpem, jo, na to kašlu tady nějakým říže, co tady byly, to mi úplně jedno, úplně fuk, tady to prostě zadělám. A bude vystaráno, taky to bude furt těsnit, tohle si to předěláme a dáme sem konektor, nice. Tak, konektor je na svém místě, budeme moc krásně připojit lodičku a ještě tady uděláme další kosmetické změny. Rozřežeme tenhle blok, protože já jsem potřebuji dát ten detektor. Tohle je velmi ideální místo na ten detektor, detektor rudy. Ten dáme prostě takhle, musíme to správně natočit akorát, bude koukat dopředu. A na něj dáme ten turret, aby se neřekl, že ten interior turret, co tady předtím jako byl, tak jako že jsem ho dal pryč, jo. Ten tady zase vrátíme, aby tady jako byl. Aby se neřeklo, já tady nevím, jestli mě tenhle ten interiorový turret bude bránit před jako pirátama nebo tak něco. Jako upřímně o tom silně pochybuju, ale nevím, kdyby mi to chtěl třeba někdo ukrást, tak mi to možná ochrání. Tak, já na to tady nemám všechno a je teda zajímavý, že já když to mám na Willplaneru, já to nemám všechno, ale když to mám Willplaneru, tak musím se naučit občas taky mluvit, logopedie by se mi hodila. A tady kliknu kolečkem, tak mi to řekne, že mi to nemůže doplnit, ale já když poletím do základny. A tady kliknu, tak mi to všechno doplní. A já si říkám, jak je tohle možný? Kde nastal problém? A trošku se toho bojím teda odpovědi, jo, na tuhle otázku. Já přemýšlím, jestli ono to je propojený totiž reálně, jo? Jako tady to vypadá, že jo? Tady to jde do toho konvejoru. Trošku detektivní práce teďko musíme si užít, no? Jak to je tady? Tady to snad jde jako nahoru, tam teda není moc vidět. No snad jako jo. A tady by se to mělo napojit až sem, tak já nevím, v čem je problém. To by mělo normálně být propojitelný. A nebo jestli už je to tolik jako konektorů a konvejorů různých, že už je to prostě moc, a že už to nejde. Nevím, no. Nevím. Trošku jsme potuměli lodičku teda, můžete to krásně vidět. Vypadá to fajn. A můžeme jít na těžbu. Tady vememe naši těžičku. Ještě si ověříme, jestli je opravdu prázdná. Není ani náhodou prázdná, je plná věcí, protože jsme byli obchodovat vlastně, že? To bude tím, jak jsme byli ještě obchodovat. Tak, tady máme velký nákladní kontejner, celý základny, tak do něj naházíme všechny ty věci. No, a teď je prázdná, super. Přepneme na auto máme, super, že se můžeme odpojit. A jdeme to zaparkovat a letíme těžit ve velkým, hele. Ona jakože ta moje těžička, ona vytěží celkem dost a ona jak má ty dvě velký kárga, tak ono se toho do ní vejde hodně. A teď si představte, že nebudu muset vždycky lítat domů, ale jenom se prostě připojím tady. To bude o mnoho lepší. Mnohem rychlejší ta těžba. Tak se připojíme, vypneme inerciální tlumiče, aby nám to nebrzdilo, když poletíme. A jdeme na to. A jdeme na to, dámy a pánové. Tak schválně, co se podělá? Něco určitě, jak to tak znám. Tak, zapneme si na GPSce železo, Iron Mine. A to je kde? Tak, odpojíme se. Ne! Klávesa P je nebezpečná. Klávesa P totiž odpojila i ten beat, i tam nahoře, že jo? I náš těžič. Proč odpadáme ale? Inerciální tlumiče nestačí. Co je tohle za blbost? Proč to nebrzdí? Proč to padáme? WTF? To jako jsem blbě zaparkoval tam beacon, teda tu těžičku, ta to jako na nás tlačí svojí vlastní váhou nebo co? Možná jo, nevadí, jdeme zaparkovat stejně jenom k dolu. Teďkon to nebudu řešit pořádně, ale štve mě to teda, jak to že padáme? A tu klávesu si budu se dávat pozor jako, to by mohl být velký problém ještě. Hele, a jsme u dolů a uvidíme, jak to půjde. Ta je brzda,
prudká brzda. Teď opatrně zaparkujeme na zem. A když mi říkám opatrně, tak myslím opravdu opatrně, protože bych to nerad rozflákal. Tak, opatrně, tohle bylo teda, mám pocit, že jsem si šel něco prasknout. Mám pocit, že jsem něco trošku rozbil. Jdeme na to mrknout. A co tady? Já jsem zase máš u klávesu P, že jo, tu slavnou. Dobrý. A možná jsem dole, ježišmarja. Tak teď jsem něco rozbil určitě. Dřeba měl vyplýt necenit tlumiče, že jo. Jaký jsem udělal škody? Co jsem tady napáchal za škody? Ježiš, já jsem matlák. Tohle to je poničený. A jinak v pohodě relativně, jako tady jsem udělal malý škody. Cezora jsem to trošku pomuchlal, a co škody na našem těžiči? Ty jsou taky v pohodě, no ježiš, no, tak to opravím, no. Jo, počkej, ale on ze spoda je potlučený na spousta místech, koukám ten těžič. Spousta trysek je rozlámaná, jdeme lounout se. Já nevím, kdy byl teda, tak zjistíme. Myslím, že nastal dobrý čas vyzkoušet, jestli nejsme přetížení. Já jako ještě tam je hodně místa, když se podíváme na velký kontejner, tak my jsme ho naplnili zhruba z půlky, kousíček přes půlku. A já jako ono to, on váží hodně, jo, on už je fakt hodně těžký. A já si tak trošku říkám, uneseme to ještě? No, možná ne, no. Jako jo, jo, uneseme, ale... myslím, že poletíme domů. Budu rád, když se domů... Já jsem nahoře nepřipnul... Počkej, ta klávesou P? To víš, že jsem jí připnul, jenom ta klávesou P, jak jsem odparkoval, tak jsem se odpojil tu těžičku nahoře. Já myslím, že tak akorát na čase vydat se domů. S touhletou těžkou krávou. A ono, hele, kdybych zapl vodíkový motory, tak by to... Dobře, to skoro nepomohlo. Však, držíme zerník, zapnu vodík, trošku rychlejc, vypnu vodík. Stoupáme pomalej, stoupáme trošku rychlejc. Radši nechám zaplej vodík, on nás zvedá takhle maličko, jo, takhle kousíček, ale to je podle mě jako šikovný. My vážíme totiž, kolik to je? To jsou kila, takže my vážíme přes 1000 tun. 1133 tun, 728 kilogramů vážíme. Jo, jako jsme těžcí, no. Jsme těžcí. Máme 287 tisíc železa. To není málo železa. Nám na chvilku vystačí. Uvidíme, jestli nám teda vystačí na všechny ty věci, co jsme dali vyrábět. Jinak dneska jsem se chtěl pohybovně podívat do vesmíru, ale asi bych to spíš viděl, že dneska dokončíme přípravy na let do vesmíru a příští díl se vydáme do vesmíru. Ono totiž, ale já už tenhle díl zase točím hodinu 12 minut, jo. A já jsem si řekl, 4hodinový díly jako ten poslední už nejsou udržitelný. Tak to prostě dlouhodobě nejde. A bohužel, jelikož Space Engineers, čím se dostáváte dál a dál děláte větší a větší věci, tak taky ty díly, abyste stihli během toho něco udělat, tak je musíte točit větší a větší dobu. Jo, protože na začátku, když jsem něco stavil, tak jsem to stihl udělat za 2 hodinky. Za hodinku. Teď, když si něco stavět, tak už to jsou velké věci, které trvají dlouhý hodiny. Takže my si budeme bohužel muset zvyknout, nebo spíš vy si hlavně budete muset zvyknout, na to, že během jednotlivých dílů už nezvládneme toho udělat tolik, co jsme zvládali udělat dřív, jo? Jakoby, když to řeknu blbě, tak nám to jakoby bude pomalejc odsejpat všechno. Tak, teď nastane problém, protože já jakmile zmáčknu P, ne, tohle vlastně můžu dělat přes... No tak, jak nás zatěžuje ta loď, to je hrozný. Přes 4 bych to měl být schopný připojit. Ha, povedlo se. Super, tak to máme připojený. A teďkon teda rafinérie, do rafinérií narvu iron ore. Rafinérie, iron ore, ano, takže šup. A jdeme vyrábět spousta železa. Jo, protože to je to, co teďkon potřebujeme. Produkce, no vidíte, produkce se nám pěkně zasekla, ale už se začíná pomalu zase vyrábět a už se vyrábějí i další věci. Už se nám vyrábějí úplně poslední neprůstřelný skla. A máme vyrobeno, dámy a pánové, ještě tady dojíždí teda zbytky v těch aštoletních montérech a je to vyrobený všechno. Mimochodem toho železa, mě furt zbylo tady 86 tisíc, teda 189 tisíc a v rafinériích se mám ještě stejně rafinou další, takže železa jsme natěžili opravdu do zásoby dost. A teďkon se pokusíme to všechno narvat na naší loď. Máme tady teda ten jeden kontejner, tady. 421 tisíc litrů a teď do něj jdeme nadat všechny možné věci. Což bude veselý teda,
protože my toho máme fakt spousta. Já přemýšlím, kam se to všechno vyrobilo, jestli se to někam už naházelo, tady to máme, hele, tady toho máme hodně. Takže začneme ocelovými plátama. Motory, tohle, tohle, no, ty bláho, on se to plní rychle, on se to plní rychle. 200, tak jsme zhruba na půlce. 302, ty bláho, no to se plní hodně rychle. To jsem teda čekal, že to bude trošku pomalejší. A co ještě? Co ještě potřebuju? Co jsem si nevzal? Určitě jsem si nevzal něco strašně důležitýho. No, jak to projedeme nějak trošku systematicky. Malý trubice tam nejsou, malý trubice tam nejsou. Takže ty ještě potřebujeme. Jak to je? Small steel tube. Ne, oni jsou rozházený ve všech možných těch monterech ještě. Oni se ještě nesestakovali. Dobře, tak tohle bude muset projet trošku takhle ručně. Vememe víc ocelových plátů určitě. Já se bojím, že nevzletíme zase. I když ono tohle neváží zase tolik, co vážili... Co vážila ta ruda, jo? Ono tohle to není tak těžký. Co z továrních panů? Těch máme dost, těch víc brát nebudu. Nepotřebuju, tady se tam dělat obří farmy solární. No, když možná, když mi zbude hodně prostoru v lodi, tak možná proč ne. Jo, ještě ty neprůstřelný skla chci vzít, tak ty rovnou taky naklikáme. Rovnou tady projdeme zpátky. No, to já se bojím, že nezletíme. Já se fakt bojím, že tohle bude příliš těžký. Já se bojím, že budeme moc těžcí. 2000 skla. A máme nějakou rezervu, já myslím, že není úplně, display ještě, jo, ty mám. Já myslím, že jsme ready. Víte co, já si to ještě radši zkontroluji jednou, za kamerou, hezky v klidu a pořádně. Já si fakt myslím, že máme všechno, dobral jsem tady ještě trošičku radiokomunikačních komponent. Víte, ještě jednu věc bych si mohl vzít trošku. Mohl bych si vzít třeba, já nevím, třeba 60-70 uranu. Ono na začátku možná bude prakticky mít na vesmírné stanici uranový palivo. Tak a jdeme to odparkovat. Jsem přilepený na, já nejsem, no počkej, já si to nejdřív uložím, protože je možný, že takhle spadneme a úplně se všechno zničí, protože ono to bude vážit hodně. Jakmile oddokuju. Ale ne, udrží to ve vzduchu. No tak tohle je paráda. Tak tohle je paráda. Dámy a pánové, víte, co nás čeká? Konec dílu, protože do vesmíru se podíváme příště. Já doufám, že jste si tohle video užili. Dneska bylo takový jakože... Ale jo, bylo super, dělo se spousta věcí, ale žádná jako extra velká. Ale hele, zajeli jsme si tuhle loď, zjistili jsme, o čem je, trošku jsme ji potunili a hlavně jsme se připravili do našeho vesmírného dobrodružství. Už asi po pátý teda, protože to je několikátý vesmírný dobrodružství. Ale tentokrát to je jako když lidi lítají do vesmíru, že doteďka jsme vždycky v minulosti lítali na měsíc, jenom se na zastávku. A teďkon, v 21. století, tam letíme, aby jsme tam zůstali. A to budeme taky, teďkon poletíme do vesmíru. A ne, aby jsme si natěžili a vrátili se, ale aby jsme tam zůstali. Nebo respektive, my se taky vrátíme, ale ta základna tam zůstane. Takže pokud vás zajímá, jak dopadne základna, tak se na vás těším za týden u dalšího videa. To už bude pro všechno. Jestli mě chcete vidět ještě někde jinde, tak mě můžete vidět na mém Discord, Twitch, Facebook, YouTube. Nevím, jak je to seřazený. YouTube asi těžko. Instagram tam ještě někde je. A to už bude pro naše všechno. Mějte se krásně a čau. Ne. Počkej, zvládnu parkour jak ve Skyrimu. On mě chce zabít. Pojď na střechu. Oh my god. Tak to jsem nečekal. Shit. Hihihihihi.